Předškoláčci z mateřské školy Pionýrská pomáhali sázet ve čtvrtek 23. listopadu historicky první bambusové bludiště v Kopřivnici i v širokém okolí. Akce je jednou z posledních počinů projektu Coppertour. Jeho cílem je osvěta veřejnosti v oblastech globální zodpovědnosti a ochrany životního prostředí. Název projektu Coppertour vznikl jako slovní hříčka a to je to vlastně složení na zkráceného názvu našeho města a končí dvěma písmeny UR, které jsou vlastně běžně používanou zkratkou pro udržitelný rozvoj. Takže Coppertour je vlastně symbolem cesty Kopřivnice k tomu trvalému udržitelnému rozvoji. Jako symbol udržitelnosti sází město každý rok ve spolupráci s dětmi trvalky. Letos poprvé byl vybrán trochu netradičně bambus a byl vysázen u nového dětského hřiště ve vnitrobloku na ulici Kadláčkově jako zástěna k oddělení dětského prostoru od zaparkovaných aut. Hřiště tu vyrostlo jako vítěz loňského koprojektu a nápad vysadit sazenice do tvaru bludiště vznikl zcela spontánně. Tak nápad na výsadbu trvalek vznikl vlastně už v loňském roce při plánování projektu Coppertour, protože jsme chtěli, aby v Kopřivnici zanechal něco trvalého a tak vlastně jako pomyslný symbol byla zvolena výsadba trvalek jako v loňském projektu Kopřivnická trvalka, na který tento navazuje. Projekt je totiž financován z Moravskoslezského kraje z dotace na podporu udržitelného rozvoje, trvale udržitelného rozvoje a tudy opět ten oslý můstek a výsadba trvalek jako toho, co tady zůstane i po tomto projektu. Konkrétní výběr rostliny potom byl vybrán správcem městské zeleně, který ve spolupráci s architektkou vlastně navrhl výsadbu do pomyslného bludiště, tudíž ta zeleň vlastně, která tady následně vzroste, tak nebude pouhou clonou pro oddělení prostoru toho hřiště od zaparkovaných automobilů, ale stane se tak vlastně součástí nového hřišťátka, které vlastně vzniklo také na popud veřejnosti z koprojektů a bludiště tak bude tvořit jeden prvek. Mini bludiště tvoří 40 bambusů Fargesia rufa, který roste v tenkých, hustě rostoucích stoncích. Bambus navzdory svému exotickému původu je nenáročný a velmi dobře se mu daří i v evropských podmínkách. Většina odrůd je mrazuvzdorná, navíc je velmi nenáročný na pěstování. Výsadba tohoto bludiště měla proběhnout ve spolupráci s nějakým dětským kolektivem, proto jsme oslovili mateřskou školku Pionýrská, která vlastně šla na procházku s předškoláčky a ti nám s tou výsadbou vlastně pomohli. A týden předtím samozřejmě půdu a ty podmínky připravilo Slumeko, tak aby děti měly tu práci snazší. Vysazený bambus nyní poroste 2 až 3 roky bez zásahu a poté jej zahradníci začnou tvarovat dle potřeby. Počítá se s výškou okolo 2 metrů. Projekt Coppertour je spolufinancován 130 000 korunami z dotačního programu Moravskoslezského kraje.